Tak. Ach jo. To už je lepší. Čau ty lidi, tady jako Destro a vítám vás u nového videa ze hry Pokémon GO a v dnešním videu si řekneme nový update, který přichází do Pokémonu. Taky si povíme o Community Day, který je zítra a bude sraz v parku, takže na to se těším. Taky řekneme další informace k tomu a ještě si řekneme informace ke streamu a možná ještě něco. Nicméně, jdeme na to. Máme tady nový update do Pokémon GO a jsou tam super věci, takže si teďka řekneme, jinak je to 0.89.1 pro Android a 1.59.1 pro iOS. iOS to zase bude mít později, dneska my to natáčíme čtvrtek, tenhle den aby to mělo i vyjít a já tam momentálně ten update ještě nemám, takže doufám, že to v průběhu dneška přijde, protože většinou ty iOSy to mají ve čtvrtek, ale pokud někdo máte Apple, tak prostě počkejte chvilku, ono se vám ten update, on vám ten update naskočí a bude to úplně v klidu, takže tak. Androidi už na tom jedou a taky už zjistili pár bugů, který si dneska řekneme a první teda věc úplně, kterou můžete vidět, když po updateu samozřejmě zapnete aplikaci, tak je tam načítací obrazovka, která značí rok 2018. Uvidíme, jestli je v tom nějaká zapeklitost nebo něco, nicméně můžeme tam vidět i novýho Pokémona, ale už i na staré načítací obrazovce před Vánoce, myslím, byli nějací Pokémoni, kteří ještě ve hře stále nejsou, takže bych to nebral jako nějaký feature nový nebo něco, ale necháme to takhle. Tak jo, první věc, která tady je, tak je konečně opravený bug na scrollování, prostě když jste chodili v Pokémonech, jezdili dolů nebo nahoru, a pokud jste Pokémona prodali, nebo jste Pokémona dali z hvězdičky pryč, a nebo jste ho myslím evolvnuli a potom jste prostě s ním zeskočili zpátky, tak vám ten, tak vám ta tabulka těch Pokémonů, ten scrollbar vyskočil úplně nahoru. A bylo to úplně na nic. Pořádně jste nemohli evolvovat, pořádně jste nemohli prostě si třídit Pokémony. Já už doufám, že to brzo naskočí, abych si mohl udělat těch Pokémonech pořádek, protože vždycky mě to baví jenom chvilku, když tam tenhle bug ještě stále mám. Ale konečně tenhle bug je teda pryč, což je skvělá věc a mám z toho radost, že už to konečně opravili. Myslím, že už to mělo být v minulém updateu opravený, nic tam nebylo a teďka už to teda konečně je. Další věc, která mi přijde fajn, tak teďka, když půjdete do vajíček, a chcete si dát inkubátor, tak ten klasický, neomezený, oranžový inkubátor vám hnedka vyskočí na prvním místě. Nebudete muset jezdit doprava, úplně doprava, abyste si na něj mohli kliknout a nepoužili jste si náhodou nějaký jiný, který si třeba šetříte, nebo momentálně prostě nechcete používat. To jsem měl s tím strašný problém, já tam vždycky mám prostě schovaných, jak víte, teďka tam mám schovaný super inkubátory, protože si je vždycky šetřím na další video, kdy budeme otevírat 10 km. Už jich mám hodně zase, takže se těšte, brzy to někdy bude. A ještě mi chybí pár teda. Ale vždycky jsem prostě musel jet až na ten oranžový a bál jsem se, že omylem na nějaký ten jiný kliknu. Takže teďka už je tam na začátku a jsem rád, že to takhle Niantic udělal a aspoň už se nebudeme bát mi z kliku. Další věc, která tady přibyla, tak je to, že když půjdete do Pokédexu, tak se vám to rozstřídí na určitý regiony. Teďka už samozřejmě máme 3 regiony v Pokémonech. Johto, Kanto a Hoenn region a teďka už si je tam můžete prostě jen kliknout nahoře, tam budou takový 3, já to tam ještě nemám, tam budou takový 3 kolonky a prostě kliknete na ten určitý region a vyskočí vám tam ti Pokémoni, takže nemusíte prostě do té třetí generace jet z vrchu až úplně dolů, jako jsme to museli dělat doteď. Další, co tady je, tak jsou samozřejmě nějaký opravy bugů, ostatní, které tam byly nějaký minimální a myslím, že tam je i nějaká změna s AR Plus modem, který je na iOS 11 na telefonech a nijak extra novýho, nic jako s tím. Protože jestli to chcete přečíst, tak vám dám odkaz do popisku videa, který bugy přesně jsou tam opravený, ale myslím si, že nic extra zajímavého, než jsme si řekli teďka, tam takovýho není. Další věc, která tady samozřejmě je, tak jak víte, tak momentálně na legendárních raidech je Kyogre. Strašně těžce se na něj házelo, on uhýbá doprava doleva a jako měl malý kolečko dost. Mě by to třeba vůbec nevadili, kdyby to takhle nechali, ale Niantic se rozhodl pro změnu. U Kyogre změnil kolečko, zvětšil ho, teďka momentálně jde na něj líp házet, je to mnohem lehčí než předtím, takže pokud vám náhodou nešlo házet na Kyogre, abyste to třeba na tý špatný nebo něco, tak teďka už je tam změna,
Samozřejmě bude vám stále uhýbat doprava doleva, je dobrý si počkat na to, až zaútočí klasicky jako vždycky uprostřed a potom to hodíte, ale teďka už to kolečko má fakt větší a prý ty excelenty jdou mnohem jednodušeji, takže asi tak. Myslím si, že to teďka bude úplně v pohodě, jednoduchý. A tady je teda ještě to s tím rozdělením toho Pokédexu a poslední věc, která tady je, nebo poslední ještě pár takových malinkých věcí tady, co potom je, tak je tady to, že u Shiny Pokémonů už vám vyskočí taková ikonka, takový tři hvězdičky, ještě než na ně kliknete. A nevím, k čemu extra to je, samozřejmě vidíte, že ten Pokémon je Shiny, ale v budoucích... Prostě v budoucnu, když bude nějaký Pokémon jenom lehce nějak rozdílnej v Shiny verzi, tak aspoň budete vědět, že to fakt je Shiny Pokémon a že nechcete ho prodat, protože je to fakt vzácnost, protože znám plno lidí, kteří na 40. levelu třeba ještě nemají ani jednoho Shiny. Jako mám tři kamarády na 40, kteří nemají Shiny, nechápu, ale prostě je to fakt o štěstí a pokud už toho Shiny Pokémona máte, tak buďte fakt rádi. Já nevím, kolik mám, já mám myslím tři, myslím, že mám tři a vždycky je to Magikarp, nebo dva, Magikarp, Garados, myslím, že nic jiného nemám, teďka ani nevím, tyjo, ale myslím, že to mám takhle. Neměl jsem ještě shiny šanci na ty nový z třetí generace, takže asi tak. Pokud jich někdo máte hodně, tak good job, klidně mi napište do komentářů, kolik shiny Pokémonů máte, protože někteří fakt stále štěstí nemají, tam úplně minimální šance na to a třeba nám přijde nějaký nový shiny Pokémon, když udělali tady tuhle ikonku na těch Pokémonech, že jo. Další věc, která tady ještě je, tak Defender ikona u Pokémonu by vám měla momentálně značit, jakou mají motivaci. Když si normálně ve vyhledávání v Pokémonech, když jste v Pokémonech a dáte ve vyhledávání Defender, tak tam vám vyskočí všichni Pokémoni, kteří momentálně jsou na gymu a defendují gymy. Teďka by vám momentálně ta ikonka u něj měla ukazovat, jakou má motivaci, ale už se našlo, že tam je pár bugů, že třeba prostě jste žlutý tým a ukazuje vám to u některých Pokémonů červenou ikonku, jako byste byli v červeným týmu, v modrým zase třeba ve žlutým, prostě naopak. Je tam třeba ukázaný někde nějaký screen byl, kde měl tři Pokémony, jednoho měl ve žlutým, jako on byl žlutý, potom tam byly prostě dva modří. No, ty bugy tam vždycky budou, takže s tím musíme nějak vynaložit a snad se nám to brzy opraví. Další věc, která tam je, tak která se ještě ukázala, když máte ty party, kterým prostě můžete složit těch 6 Pokémonů určitých, třeba právě teďka pokud někdo skládáte na Legendary Kyogre, tak tam jenom vyskočilo, že to je party beta, že to prostě je v betě, takže nejspíš se tam taky objevily nějaký bugy, tak tam raději napsali beta, aby prostě šlo vidět, že to ještě není úplně doladěný. A poslední věc, která tady je, tak je ta. No si dejte pozor, protože momentálně, když dáte si třeba Great Ball, najdete nějakého lepšího Pokémona, chcete ho chytat na Great Ball a na ten Great Ball ho chytíte, tak potom, když kliknete na jakéhokoliv dalšího Pokémona, tak hnedka při chytání vám vyskočí Great Ball znova. Nebude tam klasický Pokéball, i když je máte. Neví se, jestli je tohle bug, anebo jestli to Niantic udělal na schval. Zároveň to může být klidně myšlený tak, že jako OK, tenhle trenér preferuje házení Great Ballů, ale samozřejmě nechce to házet vždycky a měnit to vždycky hnedka na ty nejhorší pokebally, to by bylo dost oprus, jako dělat to furt dokola, když byste prostě jednou našli dobrýho, jednou špatného, ale třeba Niantic chce, abyste vyhazovali častěji Great Ball nebo Ultra Ball, ale spíš si teda myslím, jako, že to bude bug a že to prostě zůstává ten stejný pokeball, na který se chytne, takže doufám, že to zmizí a že to bude klasický a budu moct házet normální pokebally a ne, že prostě si toho nevšimnu, budu prostě chytat, kecat s lidma. Teďka, když budeme na tom srazu kecat a najednou prostě Great Ball pryč, to bych jako nechtěl, takže asi tak. No, to by teda bylo asi všechno tady k tomuto updateu, pokud chcete ještě si kouknout na ty další věci, tam jsou, tak vám určitě dám odkaz do popisku videa a už se na to můžete teda potom podívat. Další věc, kterou tady dneska ale chci říct, tak zítra je Pokémon GO Community Day, o kterém jsme si říkali. A když se kouknete na jiný video, kde jsme to tam rozebírali víc, ale prostě bude event v Pokémonech od 11 do 2 zítra a budou lury, XP, všechno dokola a všechno dokola jako zalurovaný, bude to hustý, těším se na to a tím teda vám chci říct, že pokud nemáte co dělat v sobotu a jste třeba v okolí nebo chcete dojet, tak v sobotu v Olomouci ve Smetanových sadech v parku od těch 11 do těch 2 budeme chytat na lurech a půjdeme úplně na každý raid, který tam bude, protože je to strašně
dobrá šance na to, aby se spustili EX raidy, protože tyhle eventy v parcích jsou úplně super na to, protože samozřejmě, jak víte, tak EX raidy mají mnohem větší šanci na to, aby se spustili v parcích. A když nás tam bude hodně, tak já si myslím, že ti lidi, co mají posty, tak pou na všechny a třeba kterých mají méně, tak pou jsou aspoň ty legendárky, které se tam spavnou, doufám, že tam spavnou. A hlavně jsou to 3 hodiny double expu, takže i lucky eggy na legendární raidy, prostě 40 000 expu z jednoho raidu. To je Brutus a samozřejmě pokud máte našetřený nějaký Pokémony na evoluci, tak určitě uchytání evolvujte, když zrovna třeba nic nebude a půjdete mezi těma Pokéstopama, tak evolvovat, chytat a takhle toho, co nejvíc využít za ty 3 hodiny. Zapnout si třeba Lucky Egg, zapnout si i Star Piece, protože to je super využití, protože budete konstantně pořád chytat a chytat dokola, to si myslím, že je fajn. A těším se na zítra, věřím, že se nás tam aspoň pár sejde, vím, že to je ohlášený, ne nějak extra dopředu, já jsem nevěděl pořádně, jestli budu mít čas, ale mám a chci si jít zachytat a těším se na to, že si konečně po delší době zase víc zachytám a myslím, že se tam sejdeme aspoň v nějakým hojným počtu a i na ty legendární raidy a myslím, že tam toho odraidujeme dost. I kdyby byl nějaký třeba poblíž parku, ne nějak úplně daleko, tak si myslím, že bychom na ten raid mohli v klidu jít. A super si myslím, že to je takhle spojit Community Day i s raidama, takže raidy, chytání a double exp, prostě bude to pecka, těším se na to, takže určitě doražte zítra. A takovej asi nejvíc main bod, kde budeme, tak tam bude u toho malinkého rybníčku, který uvidíte na mapě, když jste ve Smetanových sadech, tam jsou taky 2 pokestopy u sebe, myslím, že tam je Smetana a prostě Fontána, nebo nějak, tak to tam teďka jmenuje, teď přesně nevím, ale nejspíš potom, po té 11. budeme chodit dokola, aby jsme využili co nejvíc pokestopů, co nejvíc luru a co nejvíc spawnů Pokémonů a nejspíš se budeme řídit podle těch raidů, jak jsem říkal, takže asi tak. Poslední věc, kterou jsem chtěl říct, tak dnes večer dáme livestream z Pokémon GO na YouTube. Kdo chcete dorazit, tak určitě doražte, budu rád. Nejspíš si tam budu třídit Pokémony, budu se připravovat na ten zítřejší den právě, abych měl dost místa v Pokémonech, abych měl nachystaný Pokémony na evoluce a ještě si možná udělám nějaký místo v bagu, abych vůbec mohl protáčet Pokéstopy, protože teďka jsem se o to dlouho nestaral, tak právě doufám, že ten update už mi naskočí, abych mohl v klidu potom třídit ty Pokémony, ale budu tam počítat i hodně IVček, budu dost jako si to tam třídit, třeba něco evolvnu i přes evoluční itemy, aby mi to hnedka zmizelo. Uvidíme, jak to půjde. Moc rád vás tam uvidím, nejspíš to bude od 7 teda do 8, uvidíme ještě, jak to přesně půjde. Určitě sledujte Facebook, sledujte Instagram, kde vám to určitě dám vědět. A uvidíte to určitě i na YouTube, když si zakliknete dole ten zvoneček na oznámení, tak hnedka, jak stream začne, tak vám tam naskočí oznámení a můžete dorazit a pokecáme. Asi takovou tu hodinku bych to dal, uvidíme, jak to půjde a co zrovna budeme dělat. Tak jo, to by asi pro dnešní video bylo všechno. Pokud se vám video líbilo, tak tam určitě like. Doufám, že vám tady tyhle informace o updateu pomohly. A kdo chcete teda, tak se uvidíme v parcích, nebo v parku jako v Olomouci. A určitě, pokud se třeba zdaleka nemůžete dojet, tak příště, když bude nějaký Pokémon GO Community Day, který má být každý měsíc, tak příště už to bude v jiném městě, budu se snažit dojet jinam. A už ne v Olomouci, prostě vždycky, každý ten měsíc bych rád byl v jiném městě a v jiném parku. A pokud nemůžete momentálně teďka dojet do Olomouce, tak určitě běžte s kamarádama do jiného parku, protože je to super teďka takhle vyrazit na ty double expy a společně tam spustit třeba ten EX raid. Já si myslím, že těch EX raidů se pár spustí tady po tomhle dnu, protože sám Niantic řekl, aby ti lidi do toho parku šli a je to takový, jak tam prostě do toho parku ty lidi dostat. Takže asi tak, hlavně se pořádně oblečte, protože má být kosa, takže asi tak. No nicméně ještě jednou teda doufám, že se vám video líbilo, jestli vám tam všechno like, pro další videa tam hoďte odběr a zaklikněte si ten zvoneček, abyste měli ty oznámení a sledujte mě na Facebooku a na Instagramu, kde se snažím být taky dost aktivní, aby jste věděli další informace, které zrovna nestihnu třeba říct ve videu nebo tak. Tak jo, mějte se hezky, uvidíme se příště a čau!